Laterna magika. Laterna magika neboli kouzelná lampa je označení pro první promítačku. I když nepromítala obrázky v pohybu, jako to umí promítačky dnes, přesto diváky udivovala promítanými světelnými obrazy. Působilo to kouzelně. Kouzelná lampa může promítat různé obrázky pomocí stínítka, jak to vidíte na obrázku. Obrázky jsou do stínítka vyřezané. Takovou magickou lampu si můžete vyrobit podle našeho návodu. Co je potřeba k výrobě? Budeme potřebovat řezák, nůžky, tužku, baterku, ruličku od toaletního papíru nebo utěrky, lepící pásku, tvrdý papír, čím větší, tím lepší. Černý papír by byl taky vhodný, ale není nezbytný. Kouzelná lampička s baterkou. Z tvrdého papíru, bílého nebo černého, ustřihneme čtverec. Na něj si obkreslíme kolečko o velikosti role. Do kolečka nakreslíme tvar, který chceme promítat. Nekreslete nic složitého, jen siluetu věci nebo tvora, kterou vyříznete. Baterku si spojte s ruličkou do jednoho celku. Když papír přiložíte nebo přilepíte k roličce s baterkou, získáte velmi jednoduchou promítačku. Kouzelná lampička se stínítkem. Budeme potřebovat dva tvrdé papíry, bílé nebo černé. Na jeden přiložíme šablonu pro velký kruh, třeba talíř, a obkreslíme ho. Získaný tvar vystřihneme a v jednom místě ho nastřihneme do poloviny. Do celé plochy kolečka si nakreslíme siluety tvaru, které potom vyřízneme. Kruh slepíme v místě, kde je rozstřižený tak, aby vypouklý vypadal jako asijský klobouk. Na druhý papír také nakreslete siluety tvaru, které vyříznete. Papír slepte do tvaru válce. Dovnitř vložte baterku a vršek zakrýte víkem kloboukem. Vyzkoušejte si zhotovit vlastní kouzelnou lampu. Můžete tak proměnit vlastní pokoj v kouzelné místo. Tak to pojďte zkusit.